Vedasí Orlovi! V první části to musím hodnotit pozitivně samozřejmě, protože jsme vyhráli těžký zápas, kterým jsme nehráli až tak dobře. A samozřejmě ty první tři chyty, první tři sety, a i když jsme druhý vyhráli, tak tam bylo strašně moc chyb. A mně to vždycky přijde, že když přejdeme do Liberce, tak chceme s nima hrát přes střelku, protože chceme solid do servisu, což i když nemusíme, útočíme těžký balony, útočíme ranou nesmyslně, to prostě není náš volejbal. Ale vždycky se mi zdá, že v tom Liberci někteří z nás ztratí hlavu jakoby v tomhle směru. Zaplať pán Bůh, čtvrtý se to živili mladí, vnesli do toho energii, protože už mi to připadalo, no to taky bylo 6-1, myslím, že už jsou hlavy dole. Výborně to zvládli, dostali to do koncovky, tam jsme prokázali svoji sílu a v podstatě ten tiebreak jsme uhráli na to, že jsme začali správně hrát, nedělali jsme chyby. V obrané fázi jsme dělali dobrý obce a samozřejmě se k tomu přidalo okamžitě pole. Takže ten sektor prostě blok pole nás pak do toho vítězství dotáhnul. Je to přijde jako náš standardní výkon v Liberci, prostě ať Liberec hraje jakkoliv, jestli se trápí v sezóně nebo ne, tak my s nima tady vždycky hrajeme strašně. Ten první set byl úplně přesně, to vystihovalo prostě, jak s nima vždycky hrajeme. Spousta chyb na útoku, na přihrávce, v mezihře. A pak jsme se do toho horko těžko dostávali. Nakonec to byl pětisetek, jak zjistil s tím koncem pro nás.